Bam, prostě, čau lidi, tady je Marek a vítejte mé 9. vlogu. No lidi, už jsme u konce, takže dejte like, dislike, napište něco do komentářích, bude to všechno jak krásné. Kecám. Kdo se nechal napálit? Ha! Gej! Nyní, přátelé, mám pro vás v tomto vlogu jednoho hosta, mojí sejgru. Lucko, pojď nám říct něco do vlogu. Lucko. Nic. Ach, ty dívky najdu. Mám pro vás ještě jednou vzácný hosta. Viděl jste ho v prvním vlogu. Byl to hlavní hvězda. Přijel jsem až z divoké Ameriky. Je to rozprašovač 3000. Už jsem ho neviděl 10 let, co je to. Nějak tak. Takže už mu je tak nějak 90-50 nějak let. No, ale doufám, že se užije naše chvilky. Protože tady už nebude. Nechce se mi věřit, že už se opouštím. Nevěřím, co z tebe zbylo. Budeš mi navždy chybět. Takže jsme se rozloučili s rozprašovačem 3000. Takže lidi, už jsme u konce. Jestli se vám líbilo, tak like. Jestli se vám nelíbilo, tak like. A do komentářů napište like, aby to měl šmerc. Tak uvidíme se u desíci. Čau.